Tak vážení posluchači, slyšíme to se, je, slyšíme se, já tě vítám, nebo já vás vítám, pane místopředsedo. Měli jsme, vážení posluchači, trochu problémy se spojením. Tak, pane Skálo, jak se slyšíme? Já vás slyším perfektně, doufám, že to platí obráceně. Platí to i obráceně, jsem rád, že se nám to na poslední chvíli povedlo. Takže, jako první téma bych si chtěl povídat o prohlášení premiéra Babiše minulý týden, které mě popravdě řečeno dost překvapilo. On totiž prohlásil, uvedl to mainstream, že by se zasadil a přivítal, kdyby byla KSČM jako nedemokratická strana zakázána. A to v době, kdy se dostal důvěru jenom díky hlasům právě 15 poslancům KSČM. Jak to vidíte vy, pane místopředsedo? Tak Andrej Babiš řekl tři věty, jedna lepší než druhá. První byla, on to formuloval přesně tak, že měli KSČM zakázat už po revoluci. Takhle zněla ta věta. Druhá věta zněla, že vláda na KSČM vůbec jaksi není vůbec ničem závislá. A třetí věta byla, že jestli někdo vykonal pro vytěsnění KSČM z co nejdál od těžiště politice, on to takhle neřekl, ale pro oslabení, řekněme, KSČM v této zemi ze všech nejvíc, pak to bylo hnutí ANO. Tohle byl trojlístek výroků pana premiéra v Německu, k tomu ještě prostě na televizi. Ano, v Německu. Ano. No, tak tomu říkám já, no já jsem se k tomu vyjádřil článkem, který vyšel pár hodin na to v Parlamentních listech. Tam jsem se vyjádřil zhruba v tom směru, že někdy bývá mlčení známkou moudrosti a někdy naopak známkou vyukané bezradnosti a že já jaksi do toho ticha už nemohu nevstoupit. A připomněl jsem nejenom panu premiérovi, ale veřejnosti, která to sledovala, s rozdílnými pocity a dojmy, že tehdy v tom roce 89 původním plánem byl jeden student, který měl být skutečně reálně za a šarže, která jaksi tu špínu měla provést, se vzepřela, neudělala to. Takže bylo náhradní řešení v podobě figuranta, který byl zase po šarže, válejícího se na národní třídě a předstírající, že je mrtvý. A vyklubal se z toho vlastně provokace, víme jaká. A vyvodil jsem z toho, že tak kultivovaně a pokojně, jako jsme odevzdali, použili slova my, tak my komunisté, tak to se v této zemi ještě nikdy nestalo. A pokud by snad někdo tehdy chtěl mínit vážně zákaz komunistické strany, tak by si tím dal obrovský vlastní gol, protože heslem sametového převratu, sametového v uvozovkách, bylo přeci, že na stolu je demokracii. Tak pokud by snad jeho jeden z prvních kroků byl, spočíval v tom, že zakáže stranu, která velmi pokojně odevzdala moc, no tak by od prvních chvil dal najevo, jako zač stojí. A popravdě řečeno by si tím velmi zkomplikovali cestu k tomu gigantickému privatizačnímu převratu a loupeži, k té loupeži tisíciletí, která následovala. Tak to za prvé. Za druhé, pokud snad se tady mělo uvažovat o jakémsi zákazu, tak dotázal jsem se pana premiéra i čtenářů, zda tím měli být postiženi pouze ti, kdo nepřevlekli kabát. A proč ne všichni ti, kdo byli u komunistů v uvozovkách, a běželi okamžitě někam jinam z různých karieristických a jiných důvodů. A dalším jsem položil otázku, proč by se ten zákaz, pokud teda o něm chce někdo uvažovat, měl vztahovat pouze na účast v politice. Proč neměl třeba být vydán zákaz, jednostranný zákaz na komunisty, nebo ti, kdo měli do té doby legitimace komunistické strany, například na právo privatizovat a právo podnikat a tak dále. Pak by asi řady těch vítězů privatizace byly úplně jiné, možná by byly řidší a vypadaly by úplně jinak. Takže to za druhé a za třetí, no tak jestli nám pan premiér vzkazuje, že vláda na vůli komunistické strany vůbec v ničem nezávisí, tak tím bohužel, říkám to velmi nerad,
potvrzuje názor, který já vyslovuji velmi dlouho, a sice, že ta hra kolem jakýchsi programových průniků a tolerančních patentů, kdy se vytvářelo zdání, že snad vláda respektuje nějaké priority Komunistické strany Čech a Moravy, která vypadala velmi nedůvěryhodně už od samého počátku, tak nyní dostal ránu z milosti, a to z úst přímo premiéra vlády, která nás údajně má respektovat a řídit se nějakými prioritami a tak dále a tak dále. Takže tohle byl zhruba můj komentář. Tak já jenom upozorním naše posluchače, že my jsme tentokrát, pan Skála nepřijel k nám, jako to je bylo obvyklé do studia, ale máme to po Skypeu pro ty problémy a ten důvod je velice prostý. Cesta z Prahy k nám do studia je tak obtížná, tak problematická, že trvá přes 2 hodiny, takže jsme se s panem Skálou dohodli, že to radši uděláme po tom Skypeu, tak já doufám, že nám to vydrží. Tak to jenom na upřesnění toho, že tentokrát nesedí pan Skála vedle mě, ale sedí v klidu doma a hovoříme po Skypeu. Teď bych k tomu, co jste říkal, dodal ještě jednu věc. Přesně to mi vychází i u pana Babiše. Pan Babiš se je tím, čím je, jenom díky tomu, že jeho otec byl velký komunistický aparátčík, on sám se dostal do zahraničí a do PZky jenom díky svému členství v Komunistické straně, je u soudu, neustále se táhne jeho podpis, protože jsem ho viděl na vlastní oči, teda zprostředkovaně ofoceně pod vázacím aktem. Takže kdyby nebyl v KSČM pan Babiš, jeho otec, tak by nebyl dneska na tom místě, na kterém je, protože by se k tomu svému impériu ani nedostal. Co říkáte na toto, pane Skálo? Já nebudu s vámi polemizovat, já bych malinko posunul ty akcenty akorát. To, že otec pana Babiše byl neobyčejně schopný manažer, je nesporná věc. Já jsem slyšel několik lidí, kteří s ním pracovali nebo byli podřízeni, a nemohu si vynachválit jeho profesionalitu, jeho manažerskou, řekl bych, důslednost. Byl prý přísný, ale spravedlivý. Nevím, mluvil jsem s několika lidmi. Ano, bylo to ve službách Socialistické republiky a podobně jako, co já vím, v Německu nebo ve Francii špičkové funkce nezastávají antikomunisté, no tak u nás zase nám zastávají je zpravidla lidé, kteří nějak jsou i politicky zpřízněni s povahou daného systému, no tak i u nás to bylo obráceně, to už tak vlastně ve světě chodí. Pan Andrej Babiš sám i studoval z části, jak jsem pochopil, některé školy v zahraničí, pomohlo mu to v osvojení jazyků a v rozkoukání se po světě a údajně jako pracovník zahraničního obchodu v severní Africe ve velmi specifické sféře si počínal mimořádně úspěšně. Bylo to spjato, ano, s členstvím prostě také v Komunistické straně. Já bych to možná neformuloval tak, že kdyby nebyl v té straně, to ne vždycky tak bylo. Já vždycky dávám k lepšímu jeden případ nebo příklad, který rozptyluje určitou uniformitu této představy. Většina lidí bude znát na Karlově náměstí v Praze první, tu nemocnici ve všeobecnou fakultní, a tam je první chirurgická klinika, dneska je těch klinik víc, kdysi bývala jenom jedna. A když vstoupíte do budovy první chirurgické kliniky, tak tam nějaký dodavatel léku nebo kdo pořídil velké tablo vyvedené z hezkého kovu, kde jsou vypočítáni všichni přednostové této kliniky od konce snad 18. století, kdy ta nemocnice byla postavena. A je tam také jméno profesora Arnolda Jiráska, člověka, který byl notoricky znám svými velmi pravicovými názory, svým velmi jaksi záporným vztahem ke Komunistické straně. Nicméně to byl dobrý chirurg a pan profesor Jirásek je uveden jako přednosta první, tedy tehdy špičkové a jaksi bezkonkurenčně nejdůležitější chirurgické kliniky u nás. Poslouchejte dobře, od roku 1927 nepřetržitě do roku 1958.
který on zažil jak první republiku, tak protektorát, tak tři jaksi komunistické prezidenty, když to tak řeknu, u nás po válce. A nebyl nikdy členem strany a naopak bylo o něm notoricky známo, že to. Je pravda, že jaksi mnozí lidé do strany vstupovali proto, aby tu kariéru udělali spíš. Nebylo to nějak jaksi nezbytné a příklad pana profesora Jiráska to dokazuje. Já nechci posuzovat, do jaké míry vstupoval pan Andrej Babiš do komunistické strany upřímně, či to jaksi byla jenom nějaká dvojhra. To mi nepřísluší, nicméně už v ní byl. A máte pravdu, že i to členství ve straně do jisté míry stimulovalo asi jeho kariérní růst. Čili výroky, které pronesl tím spíš v zahraničí, v Německu, a které jsme tady citovali, jsou skutečně pod úroveň. Na druhou stranu on tvrdil, jak jste sám říkal, že vliv KSČM je nepodstatný na vládu, ale zároveň si nechal podepsat a bohužel to vedení KSČM podepsalo, tak z mého lidského hlediska teďka bez ohledu na stranickost ponižující formulaci, že KSČM nebude nikdy iniciovat pád této vládě nebo vyvolání hlasování o nedůvěře vlády. A přesto se to KSČM panem Filipem předsedou podepsalo a on teď se snaží, aspoň v zahraničí, protože tam je sledován asi velmi paní Merkelovou, jeho řídící, jak to já vidím, a tak musel hovořit tak, jak to tam chtěli slyšet. Ale moje otázka zní jinak. Nemělo by z toho KSČM současné vedení z tohoto výroku, z těch třech vět, vyvodit nějaké politické rozhodnutí? Protože není přece zcela obvyklé, aby premiér, který dostal důvěru zásluhou jediné strany, protože tam to bylo jasný ze sociální demokracií, tak aby se do ní takto opíral, neměli bych z toho být vyvozeny nějaké politické důsledky, pane Skálo? Tak výroky tří vedoucích představitelů KSČM poté, co se pan premiér vyjádřil způsobem zde citovaným, byly zhruba v tom směru, že je to před volbami a že má svoje těžkosti pan Babiš a že mu jaksi, že si tím nepomůže moc a tak dále. No, pro důstojnost strany, která má být systémovou opozicí, si výroky tohoto typu po tak urážlivých výrocích druhé strany si myslím, že jsou mimořádně nedostatečné. Já osobně bych se do situace, v níž se mý bývalí kolegové ocitli, nedostal, protože o mě notoricky známo a říkal jsem to i na vlnách vašeho rozhlasu několikrát. Já bych podmínky vzájemného vztahu s vítězem voleb sjednával jinak. Sjednával bych je cestou veřejného dialogu s oporou ve většinové veřejné mínění, s důrazem na klíčové národní a sociální priority, tak, aby se vítěz voleb musel škvařit, abych tak řekl, tak trošku ve vlastní šťávě. Tím mé příklady znáte. Že bych se například tázal, zda je připraven se zavázat, striktně dodržovat Washingtonskou smlouvu, tedy ustavující dokument Severoatlantické aliance, a tedy se zavázat, že Česká republika se bude vojensky angažovat pouze v souladu s chartou OSN, to znamená, použije vojenskou sílu výlučně při obraně vlastního území, anebo na základě rezoluce Rady bezpečnosti OSN, a tak dále, a tak dále. Tohle se nestalo. Jsou neveřejné povědomí hlavně všelijaké tahanice o to, kdo má být v jaké dozorčí radě. Nechci to ani dál rozpatlávat, nechci ubližovat straně, do níž patřím. To nesporně autoritě KSČM u levicové i širší veřejnosti nepomáhá. A máte pravdu, že když už se někdo nechá nahnat takhle hloupě do kouta, tak bych měl reakci státníka a nikoli advokátské vytáčky. Ano. Další věc. Jedna z podmínek KSČM, bylo to těch 7 bodů tam,
byly zdanění církevních restitucí. Dnes už se na vládní úrovni a na sněmovní úrovni začínají proti této původní dohodě napříč spektrem ozývat první hlasy. Už proti tomu dlouho od samého začátku ostře vystupuje pan Kalousek z Topky, pan Schwarzenberg samozřejmě. Znově se k tomu přidali Piráti, kteří na jedné straně chtějí prosadit zákon, že se může beztrestně pěstovat 5 rostlin marihuany na osobu v rodině. Takže když by byla pětičlenná rodina, tak už je to docela pěkný hájek marihuany. A na druhou stranu chtějí zrušit vůbec jednání o tom zdanění církevních restitucí. Jak na to se díváte, pane místopředsedo, vy, když toto bylo jedna z priorit té smlouvy o poskytnutí důvěry při hlasování o důvěře ze strany KSČM? Mě, a před malou doušku, vy mě z jakéhosi zvyku stále nazýváte místopředsedou, já už jim nejsem. Já vím, tak bývalý, no. Marxistou na volné noze teďko. Ale pokud je o jádro vaší otázky, Piráti kličkují velice zvláštním způsobem v té otázce, protože v jeden čas uznávali i oni, že způsob, jakým byly zhodnoceny nemovitosti, které dřív církev užívala, pak už je třeba neužívala a nyní tvrdí, že byla jejich majitelem, což je samo o sobě nesmysl. Takže byl výrazně nadhodnocený. Tak to znělo i ze strany. Ale popravdě řečeno, Piráti v tomto směru nemusí hrát žádnou směrodatnou roli. Sociální demokracie se tváří také, že by snad byla pro zdanění církevních restitucí, přesně řečeno dosud nevyplacených finančních součástí takzvaných církevních restitucí, což je menší část celku, aby komplexy tento moment také zdůraznili náležitě. A hnutí ANO se tváří také, že by jaksi bylo pro. Pan prezident se přiklonil k tomuto názoru rovněž. Čili pro mě bude to, jak to ve sněmovně bude probíhat, a zdaleka asi nejen pro mě, směrodatné hlavně ve vztahu k hnutí ANO a k sociální demokracii. Protože máte pravdu, že požadavek zdanění dosud nevyplacených finančních náhrad v rámci tzv. Církevních restitucí byl v podstatě jediný, řekl bych, takový ostřejší moment v tom, co KSČM jako podmínku svého souhlasu svého hlasování pro důvěru vládě a její tolerance v dalším období postavila ve vztahu k ANO. Všechny ty ostatní požadavky byly natolik konciliantní, že je drtivá většina veřejnosti v podstatě ani nebyla z toho rozeznat o toho, co hlásá samotné ANO a sociální demokracie. Proto průběh parlamentního jednání na dané téma bude svého druhu lakmusovým papírkem, barometrem toho, zda vůbec ještě má nějaký smysl setrvávat pozici, v jaké se nyní ve vztahu vládě KSČM nachází. A to je moje další otázka, pane bývalý místopředsedo. Je to teda stejně směšné, protože člověk, který toho pro tu stranu tolik vykonal, tak že byl takhle odstaven, byl to v podstatě taky jakýsi půjč, ale to je můj soukromý osobní názor. Zeptám se vás, pane Skálo, tedy jinak. Zeptám se, v jaké vlastně pozici se v současné době KSČM nachází? Ona totiž není ani v koalici, ona není ani v opozici, ona není ani nestraná. V jaké pozici vlastně, jak byste charakterizoval současnou politickou pozici KSČM? Ta otázka se rozpadá na několik významných podtémat. První možná vzhůru do nich. Zarazí. Slyšíme se? Ano, říkám vzhůru do těch témat. No, pardon, já jsem se slechl. No, první je, řekl bych, jak se na celou věc dívá komunistická strana a její sympatizanti a voliči, tedy masa členské základny, a jak je to ze strany vedení KSČM.
Troufám si tvrdit, že tady o nějaké identitě lze hovořit jen velmi obtížně. Stále víc komunistů i našich sympatizantů a voličů pohlíží na některé kroky některých vedoucích činitelů strany vůči vládě a státním institucím jako na v podstatě osobní iniciativy toho či onoho z nynějších činitelů KSČM počínaje předsedou. Známá je kauza v České poště, v dozorčí radě jakéhosi pana Krejsy. Nikdo z nás ho v životě neviděl, neznají ho ani budějovičtí komunisté, přestože je tam odtud. Jsou kolem toho takové zbytečné a nepěkné a určitě nám neprospívající mediální nějaké šumy a ozvuky, ozvěny a tak dále. To nám jistě neprospívá. Za druhé, lidé jsou členy komunistické strany anebo jí nějak přejí úspěch a házejí, připustme, volební lístky do uren v její prospěch, protože očekávají, že bude radikální, chcete-li, systémovou opozicí. Není náhodou, že se kritické hlasy v levicové veřejnosti zvedají právě kolem toho zda a do jaké míry ještě radikální či systémovou opozicí je. A ona mezaliance podivná s hnutím ANO pochopitelně si tyto otázky mnohem rozšiřuje, prohlubuje, násobí a vyvolává rostodivné afekty, emoce u té veřejnosti. A já se jí nedivím. Mám vážné obavy, že to sehraje nikoli pozitivní roli i v volbách, které se budou konat za necelý měsíc. Jestliže někdo říká, že komunální volby jsou výlučně o tom, kde postaví samoobsluhu a opraví silnici a udělají obchvat té či oné obce, tak mlží po mém soudu záměrně. Ano, komunální volby jsou o komunálních tématech, ale ve finále v nich velmi důležitou, nejli klíčovou roli hraje celkový obraz strany. A obávám se, že v nám ta podivná mlha kolem vztahu k vládě a dokonce otevřené výroky premiéra Babiše, jimiž nás uráží, ve volbách velmi, velmi si ublíží. Vyjádřil jsem se možná rádoby diplomaticky, ale my přeci nemůžeme opustit roli radikální systémové opozice. Jakmile učiníme jakékoliv kroky, které tuto roli zpochybňují, přímo či nepřímo, tak nutně budeme přicházet o důvěru, o přízeň voličů a také o ochotu samotných komunistů nějak aktivně pracovat. A říkám to hrozně nerad, ale to se bohužel děje. Já vám řeknu, co se stalo mně, když jsem se ptal, jsme se bavili o komunálních volbách, protože já tam taky figuruju. A tam mi jeden člověk řekl toto. Na české politické scéně není levice, prostě chybí. Sociální demokracie, říkal, už dávno není levicová strana, ta už si na sebe navlékla kabát klientelistické ODS z počátku své činnosti a komunistická strana popřela tím, že umožnila vládnout oligarchovi, miliardářovi, popřela všechno, co téměř 100 let tvrdila a prosazovala. Z toho důvodu, říkal ten člověk, je to samozřejmě jméno znám, ale nemám od něj povolení ho tady říkat, tak to nebudu činit, ale z toho důvodu on tvrdí, že na to doplatí i ti slušní a opravdu fundovaní členové komunistické strany v komunálních volbách, protože zkrátka komunistická strana ztratila punc levicové a řekl bych progresivní strany. Proto se domnívá, že ty volby listopadové dopadnou pro, tak komu mluvíme o komunálních, pak se dostane k parlamentním, teda k senátním, že prý dopadnou špatně a dokonce se vyjádřil i v tom, že tam, kde tradičně měli členové KSČM v zastupitelstvu své členy po několik volebních období, takže nemusí nyní překročit
ani 5% hranici, aby se do toho zastupitelstva v té, které obci dostali. Tak mě by zajímal váš názor na to, co říkal tenhle ten člověk, který se o politiku také zajímá, že tady tím, že KSČM v podstatě kolaborovala s ANO a sociální demokracie už dávno není levicová strana, tak co na to říkáte vy jako bývalý místopředseda a ideolog strany? Podobných dopisů, telefonátů a jiných komunikací já osobně dostávám desítky a stovky. Zřejmě proto, že na 10. i předchozím 9. sjezdu jsem požadoval zásadní obrat k jiné politice. Zavázal jsem se tam, že pokud budu zvolen já do čela strany, tak takový obrat provedeme. A dopadlo to, jak to dopadlo. Sám jste to před chvílí komentoval. U nás hrozí, že se stane to, co se stalo už téměř všech okolních zemích. A sice, že levice, která nebude svou pouhou karikaturou, což je případ, jak si vzali, sociálně demokratických stran, tak v podstatě bude úplně vyřazena z reálné politiky. V těchto volbách hrozí, že jak sociální demokracie, tak my skutečně v celé řadě měst a obcí dosáhneme výrazně horšího výsledku, než tomu bylo v minulosti, že někde, jak říkáte vy, ani se do těch zastupitelstev nedostaneme. A nemusí to být jenom jaksi obvody nebo městské části v centrální Praze, kde struktura obyvatelstva opravdu je velmi obtížná z hlediska jaksi širšího vlivu komunistické strany, ale bohužel to může být i v místech, kde tak výrazné sociální bariéry našeho vlivu neexistují. A to může mít, pokud by se tohle stalo už v komunálních volbách, tak to pochopitelně bude mít následky i na pozici obou stran v celostátním měřítku. A bohužel i na jejich výsledky ve volbách, které nás čekají v následujících letech. To znamená, už v evropských volbách nebo v volbách do Evropského parlamentu na jaře příštího roku a bohužel i ve volbách do poslanecké sněmovny, ať už proběhnou v dřívějším předčasném termínu nebo v řádném termínu, tedy až v roce 2021. Já to všechno neříkám, protože bych si to přál. Já, přestože jsme měli konflikt opakovaný s kolegy o tom, jak tu politiku dělat, a já jsem ten konflikt nevyhrál personálně, tak já si neumím přát neštěstí, já si neumím přát neúspěch vlastní strany. Ale to neznamená, že si nebudu včas se pokoušet nazvat pravým jménem rizika, která před námi stojí. Pokud by česká levice vypadla z parlamentu v podstatě, což se opravdu může stát, tak by to samozřejmě poměr sil ve společnosti a v politice, ale i v ekonomice a v dalších sférách vychýlilo velice nepříznivým a nebezpečným směrem. Je třeba udělat vše pro to, aby se to nestalo. Doufejme, že nám ty říjnové volby tolik neublíží, byť zatím některé jaksi veřejně publikované informace typu, kolik se kde podařilo vůbec sestavit kandidátek, o jakém složení a tak dále, jaksi napovídá, že ta bilance za necelý měsíc může být opravdu krajně nepříjemná. Já se to obávám, nebo obávám, domnívám se, že to tak bude, a teď nejdřív se podíváme na senátní volby a potom se vrátíme k tomu, k těm komunálním. V poslední době, když se konaly volby do senátu, vždycky v té třetině, tak ve velkém množství se do druhého kola dostávali kandidáti KSČM, kde potom byli převálcováni. Kolik má v současné době KSČM senátorů, pane Skálo? Já to teďka jsem si to nezjistil, nevím. Senátora máme jednoho jediného, Vaška Homolku, tamhle z Chomutovska. A Vašek měl jisté zdravotní trable, ale přesvědčili jsme ho a
aby kandidoval znovu. Chci věřit, že mu zdraví bude sloužit a že by mohl obhájit svůj post. On tam má přirozenou autoritu v místě a je to region, kde je spousta lidí, kteří by mohli mít objektivní důvod volit levicovou opozici. Mívali jsme jeden čas i 3 senátory, to všechno je dávno pryč. A smutné na tom je, že jsme měli i senátory a senátorku, kteří nakonec vlastně přestali být členy strany, ne proto, že by sami z té strany chtěli odejít, ale protože se stali hříčkou a terčem jakýchsi podivných sporů o tom, proč mají kandidovat oni a ne někdo jiný. A kdy proti ním byli stavěni kandidáti mnohem méně známí a s mnohem menší šancí na úspěch z jakéhosi podivného trucu, kdy do toho vstupovali opravdu řečeno někteří vedoucí činitelé strany. A vedlo to k tomu, že třeba takový, řekl bych, uznávaný bard české levicové politiky, jako je Jarda Doubrava, který úspěšně kandidoval za Komunistickou stranu Čech a Morava, byl úspěšným senátorem za nás, tak dneska je senátorem, ale je senátorem za hnutí Severočeši. Svá veřejná stanoviska formuluje mnohdy razantněji a radikálněji než celá řada komunistických poslanců, ale prazvláštní logikou toho všeho se mohl stát znovu senátorem jedině s podporou jiného hnutí než strany, které byl členem desítky let. I to je, řekl bych, znamení čehosi velmi nezdravého, nedobrého, co je třeba překonat a řešit, ale žel zatím se děje pravý opak. No a jaké jsou šance těch dnešních, vy jste tu otázku nepoložili, já si s dovolením položím sám. Byly doby, kdy v senátních volbách se do druhého kola skutečně dostalo i několik komunistů. Dostat se, vyhrát i v tom druhém kole, kdy proti vám postaví takzvané demokratické strany v podstatě jakousi ocelovou jednotu, bývá velmi obtížné a vyčítat to těm, považovat za neúspěch těch, kdo se z druhého kola v druhém kole nevyhráli, přestože do něj postoupili, by bylo určitě hloupé. Já se obávám, že náš postup k senátním volbám je jakýsi mechanický, tak abychom si to chtěli odfajfkovat. Máme omezené finanční prostředky, mimo jiné díky velmi špatným výsledkům voleb do krajů i do krajských zastupitelstv i do poslanecké sněmovny v minulém období. A ti naši lidé troškaří v těch senátních volbách mají velmi omezené fondy a v podstatě byť s malými rozdíly, takový závěr byl přijat, jsou ty peníze rozděleny tak nějak jako v každému stejně a to šanci na úspěch po mém soudu ještě dál snižuje. Já si nemyslím, že by bylo chybou, kdybychom si třeba z těch 27 volebních obvodů vybrali, já nevím, 8-10, kde je mnohem větší šance aspirovat na nějaký velmi solidní výsledek. Tam bychom soustředili jak finanční, tak i ostatní zdroje a nasadili bychom také do toho střetu lidi, abych tak řekl, se jménem a nějakou jaksi širší autoritou ve společnosti. Tím teď pro Boha nechci urazit nikoho z těch, kdo do toho souboje jdou a jsou mezi nimi i takoví lidé. Ale mnohdy jsou to lidé, kteří skutečně mají jen velmi limitovaný, jsou známi výlučně v nějakém užším kruhu a popravdě řečeno v politice vyššího kalibru těžko nějak toho mohli něco dokázat, čímž nechci snižovat jejich zásluhy mnohých z nich v komunální a regionální sféře. Ale touto cestou to zpravidla k solidnímu výsledku nevede. Takže je to takový bludný kruh. Teď se vrátím oklikou k těm komunálním volbám. Já teda také předpokládám, že komunální volby pro KSČM dopadnou neslavně. A ptám se, není tedy na místě požadovat v KSČM radikální změnu politického kurzu tak, aby se opět dostali do vedení KSČM lidi, kteří to povedou pro lidi a kteří budou politiku dělat takovou, jaká se má dělat
z pozice KSČM, teď myslím, a nekolaborovat. Protože mnoho lidí, kteří jsou sympatizanti, dokonce i někteří voliči KSČM mi v různých pořadech píší maily nebo SMSky, dokonce někteří volali, že cítí tu podporu Andreji Babišovi, tedy oligarchovi, jako zradu na svých ideálech. A tak se ptám, nejsou komunální volby za necelý měsíc tím pověstným lakmusovým papírkem a když už jsme v té chemii, burelem, který uspíší nějakou reakci, protože potom by se mohlo klidně stát, že by KSČM následovala například třeba francouzské komunisty, kteří jednu si chvíli byli silní, dneska o nich pes neštěkne, na sousedním Slovensku tam už skončili úplně, tam už snad ani neexistují. Takže to by mě zajímalo od vás, pane Skálo. Tak my jsme prohráli troje volby po sobě a zejména ty dvoje byly. Už evropské volby v roce 14 nedopadly nikterak slavně. Při tak nízké účasti volební jsme je měli popravdě řečeno vyhrát. Kdybychom dokázali přivést k urnám standardní okruh svých voličů, tak při nízké účasti ostatní bychom museli zvítězit a mít minimálně těch 6 evropských poslanců, jaké jsme měli, když ty kampaně vedl zesnulý Milan Ransdorf. Krajské a sněmovní volby pro nás znamenaly ztrátu více než poloviny mandátů, což je naprosté fiasko. A je pravda, že pokud skončí i komunální volby za necelý měsíc víceméně podobným způsobem, tak pak je to křižovatka, na které si ti, kdo rozhodují o osudech strany, budou muset položit otázku, zda metoda jedeme dál, ono se to nějak spraví. Jestli se ještě dá vůbec uvést do souladu s elementárním svědomím. Pokud to snad udělají, já chci věřit, že to tak nebude a že pokud by došlo k velkému neúspěchu, takže to snad bude podnět k zahájení naprosto zásadních změn programových i personálních. Ale pokud se to nestane, a tím spíš pokud podobně dopadne i sociální demokracie, což u níž to předpokládám téměř jistotou, tak zřejmě na tom rozcestí si bude třeba položit otázku, co ještě vůbec je zvládnutelné na půdě těchto parlamentních stran a co by se muselo asi prosadit nějakou alternativní cestou. Já nechci předem své nějaké alternativní scénáře dneska vyslovovat. Přiznávám, že je mám. Přiznávám, že nemohu nemyslet na budoucnost, pokud by k tomu všemu, co máme obavy, došlo. A byl bych srab a lidé by mě prokleli, kteří mi věří, kdybych zvedl ruce a řekl, mně se to netýká, řešte si to sami, ono to nějak dopadne. Cítím jakousi odpovědnost vůči důvěře těch, kdo mě soustavně oslovují a říkají, ty to takhle nemůžeš nechat. A pokud by to opravdu dopadlo tak, že výsledek bude špatný a sebereflexe, jak se dneska říká, bude vyhýbová nebo nulová, pak nezbývá, než podniknout kroky razantnější povahy a počkejme si ty 4 týdny zhruba a pak uvidíme. Uvidíme, jak dopadnou ty komunální volby, jsem na tom sám zvědav. A teď bychom se mohli podívat trošičku do světa. Ano. A na náš mainstream. Já jsem v našem mainstreamu nezaznamenal jednu jedinou podrobnější a objektivní informaci o tom, co se děje tady hned za hranicemi v německém Chemnitzu nebo v Saské Kamenici, bývalém Karlmarkštatu, kde včera podle záznamu nebo záběru z videí, které jsme měli k dispozici, byl pokojný průvod snad 50 000 lidí.
A je to samozřejmě proti tomu, co se děje v Německu, kde není snad, teda vůbec v západní Evropě, jeden jediný den, aby nedocházelo k nějakému trestnému činu páchanému migranty. A v poslední době se jedná velmi často o vraždy nožem. Jediný, kdo o tom jasně hovořil, jsem komentátor, komentáři byl Václav Klaus mladší. Jinak naše média totálně mlčí. Pane Skálo, co říkáte k tomu faktu za prvé, že se bývalé NDR, protože zase teď se něco děje v Hale taky, město Hale, a že se začínají bouřit konečně tam ti lidé, a co říkáte na to, že český mainstream, veřejnoprávní, čel televize, rozhlas, o tom neřeknou ani slovo. A když už, tak to bagatelizují, že to jsou nějaké skupinky pravicových extremistů a rasistů, já nevím, takhle. Přitom, když se podíváte na ty videa, tak to jsou takový extremisté, že jsou tam dědové a babičky s vnoučatama a tak dále. Tak co tomu všemu říkáte? To je pozvánka do velmi široké diskuze. Musím toho nezneužít. Ano, vy jste řekl bývalý Karl Marxstadt. V tom je i jistá symbolika. Město, které neslo jméno Karla Marxe, člověka, který podle vyhlasné veřejnoprávní schopnosti mediální instituce ve Velké Británii největšího myslitele minulého tisíciletí, je dneska dějištěm teroru přivandrovalců a střetu mezi lidmi, kteří se obávají právem, že se tady instaluje něco, co by mohlo mít naprosto nedozírné následky a tak dále, a tak dále. Tušíte, co všechny chci říct. Mediální cenzura těchto velmi znepokojivých věcí je samozřejmě typická i pro samotné Německo. Tam došlo asi, jak asi víte, i ke střetu mezi policejním náčelníkem daného regionu a některými vládními silami, činiteli, kdy on se musel ohradit, a to velice razantně, proti tomu, že informace, které on autenticky dává o dění v Chemnitz, jsou pravdivé, že si je nevycucal z palce, že neslouží žádným šiřitelům paniky ani nikomu podobnému, ale naopak plní svoji zákonnou povinnost prostě při ochraně životu, zdraví a majetku svých spoluobčanů. Ta cenzura toho, co se odehrává v Chemnitz, není přeci zdaleka první epizodou v daném směru. Od roku 15, kdy migrační krize vypukla a v různých vlnách pokračuje dál a dál, se toto týká jak drtivé většiny českých médií, kromě těch několika alternativních, tak německých a podobný vývoj ve Francii a jinde. Tady někdo zcela sveřepě, programově a tvrdošíně popírá realitu, popírá to, co se odehrává kolem nás. A to není nějaká banalita. To je potenciální zárodek zásadního zvratu v celém životě Evropy. A já si dovolím přejít k tomu, co teď koluje po internetu. Je to australský veřejný činitel. Není to žádný vysoký politik, nic na ten způsob. A ten člověk dává výklad, možná jste to viděl, pokud ne, já vám to potom pošlu, můžete to nabídnout i posluchačům vašeho rádia. Dává výklad své jakési svým způsobem hypotézy, ale ověřené spousty faktů, oč tu vlastně s tou migrační vlnou takovou kráčí. A když to hodně zkrátím, tak říká zhruba následující. Ty takzvané globální elity, které sedí na neskutečných zdrojích peněz a neustále bohatnou ještě rychleji a rychleji na úkor miliard normálních lidí, si víc a víc uvědomují, že tyto nůžky a jejich následky sociální, ekologické a jiné, politické, nerušeně do nekonečna se rozevírat nemohou. A dochází jim, že by došlo k nějakému střetu, kdy demokratická většina by si asi vynutila nějaké zásadní změny. A aby tomu předešli, a aby si uchovali moc,
tak pracují, jak říká ten Australan, v takovém třífázovém scénáři. První je masivní šíření idiotismu pod hesly multikulturalismu a tak dále a tak dále. Zanášení těchto hloupostí do hlav nejmladší generací, tak, aby s nimi vyrůstali v podstatě už od dětství. A to tak důsledně, že když se z nich potom stanou učitelé, novináři, profesoři a tak dále, tedy sami nějakým způsobem formují názory a veřejné mínění, tak už jaksi jsou dostatečně nainfikováni podobnými hloupostmi. Druhou fází je seriál válek, které, řekl bych, vyplenili a zdecimovali řadu zemí Blízkého východu a Severní Afriky a uvedli do chodu tu onu migrační vlnu. A on sám právě připomíná, že to není tak, že ti, co sem jdou, že jsou to největší oběti. Ne, mnozí z nich nejsou uprchlíci, mnozí z nich jsou normální migranti, kteří usilují o sladký život, pokud možno bez velké práce. Nebo minimálně o spotřebu jinde než u sebe doma, mnohem vyšší, na kterou oni sami si díky své kvalifikaci a tak dále dost dobře nemohou ani vydělat. A tvrdí, že si těžko dovedeme představit, co se stane, pokud se tomu bude i nadále v podstatě benevolentně ustupovat. Povede to podle jeho názoru k tak nesnesitelným výbuchům násilí, emocí, afektů, krveprolití všeho druhu, že normální lidé budou mít strach si jít koupit chleba za roh. A až to dospěje do této fáze a lidi to vyděsí na doraz, po sám pokraj únosnosti, tak nakonec ty samé elity nasadí svoje silové složky, policejní, vojenské a jiné, a zavedou nějaký typ policejního režimu, velmi totalitární povahy, a normální lidé vystrašení a vyděšení tím, co se odehne v druhé fázi, tak budou ještě vděční za to, že pokaždé, kdy vystrčí nos před barák, tak tam budou stát, co já vím, obrněné transportéry s ostře nabitými kulomety, vojáci a policajti z plné polní a budou si připadat jako, nikoli jako v normální zemi, ale opravdu jak v jakémsi policejním státě. Zní to jak nějaká konspirační teorie, jsem si toho vědom. Ten člověk, to nikdo samozřejmě nemůže dokázat, že to tak je, ale minimálně jako produktivní hypotézu bych to rozhodně bral. Tak teď ten Australan popsal, podle toho, co jste říkal, já jsem to neviděl, tak popsal naprosto přesně to, co je v plánu nového světového řádu. Podle mého názoru nový světový řád tvoří ty nejbohatší bankerské rodiny, abych tak řekl, nebo syndikáty. A popsal to v podstatě něco podobného. Nástin už provedl začátkem minulého století nebo ve 20. letech minulého století rabbi Kalergi Codenhoven a hlavně Thomas Barnett ve své doktríně to popisoval přesně takhle, včetně toho, že by měla vypuknout po Evropě řada občanských válek. A teď se vás zeptám právě na základě toho přípisu Thomase Barnetta. Policejní prezident v Sasku se obává, že situace nastává těsně před eventuálním vypuknutím občanské války, zejména proto, že maskovaní příslušníci Antify napadají nejenom ty pokojně demonstrující, ale roznášejí celém tom kraji, roznášejí chaos. Například tím, že přepadnou košer židovskou restauraci a vykřikují tam antisemická hesla a tak dále a tak dále. Nemyslíte si, že právě toto je počátek nějakých těchto nepokojů, které by mohly velmi krvavě skončit tady v Evropě? Já tyto obavy s vámi sdílím. Řada lidí si myslí, že malujeme čerty na zeď a tak dále. A tak to není. I to, co se ve 30. letech odehrávalo, respektive už v 20. letech v Německu,
mnozí brali, jako že to je nějaký folklor podivný a není třeba se ničeho bavit. A pak se nestačili divit. Samozřejmě nikdy se dějiny neopakují přes kopírák a nebude to ani tentokrát, ale hrozba bezpečnosti každého z nás a ta v mnoha směrech to nepochybně narůstá a reakce státních a nadnárodních institucí, které by měly ty věci řešit, je naprosto neadekvátní. Já si skutečně těžko dokážu představit, že například v Evropské komisi sedí opravdu takový idioti, že jim nedochází, co všechno tady zraje. A kladu si otázku, do jaké míry je to jejich nabubřelá hloupost a do jaké míry je to to, že prostě musí poslouchat někoho za oceánem, že vědí dobře, že Evropskou komisi nominují nikoli Evropané, ale jisté politické a speciální služby, politické kruhy a speciální služby spoza oceánu. Ano. Takže jestli jsou tito lidé ochotní za ty neskutečné peníze, které tam berou, za to takovou, za svoji velmi podivnou práci, si obětovat i budoucí osudy našeho kontinentu, tak je za to historie prokleje neuvěřitelným způsobem. Neuvěřitelným způsobem. Já nevím, jestli začne zítra něco přímo na způsob občanské války nebo nějakých rasových nepokojů a podobně, ale je nespornou skutečností, že tak, jako přirozeně nelze zakazovat islám, nejde zakázat nějaké náboženství, tak je pravdou, že kdo je jaksi bigotním vyznavačem tohoto náboženství, že jeho vůle a schopnost se integrovat, asimilovat do společnosti evropského typu má značné jaksi meze a zejména ve chvíli, kdy není kapičkou v moři, ale kdy vytváří silné enklávy ze stoupenců téhož světového názoru. To pak začíná nabývat velmi, velmi nebezpečných rozměrů. Čili všechny žerty stranou a nevím, zatím v Německu se nerýsuje politická konstelace, která by z pozice nejsilnějšího evropského státu ekonomicky, politicky a vojensky mohla nějakým způsobem ty věci směřovat k nápravě. Spory mezi Seehoferem a Merkelovou jsou sice docela výrazné někdy, ale k řešení zatím nesměřují. Takže jsem velmi, velmi, jaksi, ne snad pesimisticky, ale znepokojeně naladěn. Nejsem zdaleka sám. A jsem také přesvědčen, že volby do Evropského parlamentu na jaře příštího roku jsou určitou příležitostí změnit poměr sil v Evropském parlamentu natolik, aby tam strany, které nepodléhají eurohujerství a které si uvědomují míru jaksi, rizika a nebezpečí narůstajícího napříč Evropou, by mohly zaujmout v Evropském parlamentu natolik výraznou pozici, že by to chtě nechtě musela tak či onak respektovat Evropská komise, kterou nikdo z Evropanů nevolí. Jsem možná přílišný optimista, ale osobně chci vykonat vše pro to, aby se tak stalo i v České republice. Já si to domnívám taky, konec konců o to usilují všechny národně cítící a vlastenecké strany napříč Evropou, od francouzské Front Marine Le Pen přes Lége Mattea Salviniho a Herta Wilderse v Holandsku až po třeba Viktora Orbána v Maďarsku a SPD tady u nás, že oni tvrdí, že pokud by ty příští rok, ty jarní volby dopadly výrazně úspěšně pro tyto národní strany, takže by v podstatě mohli veškeré ty nesmysly, které nám tady předkládá na běžícím pásu Evropská komise, takže by mohli potom zablokovat. Protože, jak známo, Evropský parlament není ústavodárný, to znamená, nemůže navrhovat zákony, ale má tam možnost je totálně zablokovat, pokud tam bude dostatek sil. Takže myslíte si, že by mohly tyto strany napříč Evropou uspět natolik, že by dali opravdu
dohromady téměř polovinu toho osazenstva Evropského parlamentu? Tak globální elity, takzvané v úvozovkách, určitě vykonují vše pro to, aby se tak nestalo. Očekávám těžko to ráží demagogii před volbami u nás i jinde. Z druhé strany se rýsují, začněme příkladem České republiky, se rýsují některé příznivé tendence. Povídá se, že možná před evropskými volbami se na scénu vyrojí nový politický subjekt, vedený jednou z osobností demokratické pravice, který vyrazí z velmi euroskeptických a eurokritických pozic. Pokud obě levicové parlamentní strany zůstanou u svého kníkání o tom, že evropská integrace je objektivní proces a že po Brexitu Evropská komise musí víc naslouchat občanům, že to přeci slíbila, a tyhle ty červené knihovny, tak nezbude než i z levé strany politického spektra přijít s adekvátní, řekl bych, politickou pozicí. A může se tu stát velice zajímavá věc, že na jedné i na druhé straně tu najednou proti etablovaným silám vystoupí subjekty mající dostatek zdravého rozumu a odpovědnosti a možná v celé řadě otázek i schopných konstruktivního dialogu, než kvůli spolupráce. Co si se povídá, že na pravé části politického spektra by významnou, ne-li klíčovou roli mohl sehrát třeba pan Václav Klaus junior. Osobně si myslím, že je proto dobrý kandidát. A co by se stalo na levé straně, to nechme až po volbách letos v říjnu, protože pak tam bude křižovatka velice významná nejenom z tohoto hlediska, ale i z tohoto hlediska. Takže já s vámi souhlasím, ten pohyb určitě nastane, kéž by nabyl rozměrů vedoucích až k tomu, co říkáte. Já se obávám, že se to ne zcela podaří, ale z druhé strany tu probíhá příznivá vlna změn i na úrovni vlád. Vezměte si, co se stalo v Rakousku. Rakousko dneska zaujímá ve vztahu k těmto otázkám, ale například i k Ruské federaci, pozici nepoměrně lepší, než spousta partají, které se, a dokonce vládních se skupení, které se tváří, že jsou levicové. Přitom rakouská vládnoucí krize vůbec o sobě netvrdí, že jsou levicové. Ale když vidíte Vladimíra Putina, jak tancuje s tou ministryní zahraničí a kamarádi se tam s lidmi prostě z té obce do či městečka, odkud ona je. A když vidíte rakouského kancléře, jak zaujímá velmi moudrá stanoviska, nehledě na svůj velmi nízký věk, právě k těmto otázkám, tak z toho člověk má radost a v Itálii to narůstá. A čili já si myslím, i tam, kde by se hlasovalo tou kvalifikovanou většinou dneska na evropské úrovni, tak se začíná rýsovat menšina, která když spojí síly, tak by mohla celé věci zablokovat, aniž by dosáhla na poloviční většinu. Tak to si myslím, že by bylo dobré, ale pane bývalý místopředsedo, máme 20. hodinu, mám tady ještě další témata, takže to si necháme po čtvrthodince přestávky a vy, vážení posluchači, po té čtvrthodince můžete psát SMSky s dotazy na pana Skálu nebo volat na 731 720 756, tedy na obvyklý telefon, studiový telefon do studia Beta. Takže, pane Skálo, my si teďka dáme 4 hodinky přestávku, pustíme si nějakou muziku a pak se budu těšit na další témata. Já také, děkuji zatím. Zatím děkuji. Jakuba Smolíka jsem musel vypnout, protože už máme po přestávce, takže znovu volám pana bývalého místopředsedu KSČM, pana doktora Josefa Skálu. Slyšíme se? Slyšíme se velmi dobře. Tak ještě jednou vás tady vítám. Dobrý večer. Hezký večer vám i posluchačům. Tak a ještě než dám prostor vám, naši posluchači vážení, tak bych rád probral jedno téma, které jsme s panem Skálou nestihli v první hodině probrat. A to je problém, že v současné době několik let zpátky
Vojska NATO a Evropské unie, no tak vojska NATO a Spojené státy především, které jsou tam v největší míře zastoupené, dělají jedno cvičení poblíž hranic s Ruskou federací za druhým. Ať už to bylo v Rumunsku, teď po Baltí, i na našem území se tady kovalo. A to bylo všechno v pořádku. Ale teď, když udělal Vladimír Putin velké cvičení, píše se, že to je největší cvičení za posledních 40 let. V některých médiích jsem četl 300 tisíc, v jiných médiích říkali 400 tisíc vojáků za účasti vojsk, omezenějších vojsk Číny a Mongolska, tak za samozřejmě součástí nejmodernějších zbraňových systémů a lodí, tak se zvedl šílený pokřik, že ti Rusové tam zkoušejí a nacvičují přepadení Evropy. Pan generál Pavel řekl nedávno, že není nebezpečí pro Evropu islamizace, ale Rusko, to prej je největší nebezpečí. Tak by mě zajímal váš názor. Oni ti vojáci, ti ruští vojáci, ty metodci, že se jmenuje Vostok 2018, je to na Dálném východu, si to dělají na svém území, daleko od všech ostatních států, a přesto se to těmhletěm takzvaným demokratům nelíbí. Pane Skálo, jak to vidíte vy? Tak vy jste si v zásadě odpověděl, to je pochopitelně bohapustá demagogie. Cvičení se jmenuje Vostok, východ, jak říkáte správně, odehrává se stovky, dali tisíce kilometrů od hranic Severoatlantické aliance, posunutých naopak od mnoho stovek kilometrů od míst, kde ty hranice končily na sklonku 80. let, směrem k ruským hranicím. Už tento základní obrázek dává jasně na srozuměnou, kdo tu má pravdu a kdo hystericky pokřikuje. Já se Rusku nedivím, že takové cvičení pořádá. Dává tím najevo, že bude svoji suverenitu bránit, že si nenechá vnucovat cizí vůli. To je velmi dobře pro celý svět a pro Českou republiku včetně. Kdo žije v přesvědčení, že čím víc bude práskat bičem hypervelmoc se sídlem za Atlantickým oceánem, tím lépe pro všechny ostatní, tak musí mít IQ na úrovni tykve a musí úplně ignorovat dění kolem nás. Přeci jen v tomto století se Spojené státy spolu se svými severoatlantickými satelity dopustili celého seriálu agresí, které jsou v příkrém rozporu s mezinárodním právem, deklarují jakési ušlechtilé hodnoty, ve skutečnosti se ženou za pravým opakem, a jejich výsledkem je děsivé konto mrtvých i zmrzačených, zpustošené celé regiony a dokonce migrační vlna, která se valí na Evropu a nejenom na Evropu. Exploze terorismu. Bush mladší slíbil na samém počátku toto století, že během krátké doby tu teroristickou vlnu zkrotí. Pravdou je pravý opak. Ten terorismus neustále narůstá a jeho teritoriální záběr a krutost nemají klesající, nejbliž naopak stoupající tendenci. Já jsem nerad ze dvou důvodů pouze. Za prvé, dovedu si představit, že Rusko, které po těsivém rozvratu za Gorbačova, Jelcina, oligarchů a tak dále, potřebuje investovat do obnovy svého dynamického rozvoje v zájmu co nejširší ruské veřejnosti, musí utrácet takové peníze za nové zbraně a dokonce za takové manévry. To jistě není nic laciného. Byť to má jeden rozdíl, v Rusku dnes vojenská výroba není kšeftem pro nějaké vykuky privátní. Není to obor, v němž by banky protáčely stovky miliard. Financuje to státní kasa a státní kasa si také hlídá, chci věřit, že více či méně dobře, aby se si nekradlo, aby se to, co je, aby ceny toho, co se objednává, byly odpovídající, aby nezůstávaly miliardy za nechty nějakých prostě buď ničemu. No a druhý důvod je ten, že od naší země se žádá, nebo i od naší země se žádá, aby toho byla součástí,
lidé s příkladnou kariérou za socialismu, jako je pan generál Pavel, kteří přísahali tehdy víme co, tak dneska se neštítí vykládat tak nehorázné nesmysly. Z pozice těch, kdo vědí mimořádně přesně, mnohem lépe než my dva všichni posluchači této relace, jak je to ve skutečnosti, a přesto jsou ochotni tak třeskutě lhát. A vede to i k novému hledání nepřítele, k šíření takzvaných enemy images, tedy obrazu nepřítele, k hysterii na všech frontách, k ohlupování mladších generací, které nemají ponětí o čkráčí. To všechno otravuje i společenskou atmosféru a je chomoutem pro řešení toho, co tato země potřebuje. Na Prahu v dohledu je nějaká nová ekonomická krize. Hlavní analytik Rockefellerovi JP Morgan napsal v minulých dnech, že hrozí ta krize nepoměrně větší rozměru, než byla ta před 10 lety, a popsal i důvody, včetně jednoho, odbočím krátce. On uvádí, že zhruba 65% všech operací na finančních trzích už provádějí automaticky počítače, že jsou mimo lidskou kontrolu. Dovedete si představit cokoliv v tom samopohybu těch počítačů, vybočujícího z nějaké normální řady a možné následky toho všeho, já to radši nechci ani domýšlet. My potřebujeme dobré vztahy se všemi sousedy a s každou zemí významnější na světě. Neexistuje žádný důvod, abychom měli vůči Rusku horší vztahy než vůči Německu, Francii a podobně. Už protože to bylo Rusko, které nás zachránilo před nacistickou genocidou a které nepořádá žádné agrese napříč Blízkým východem a Severní Afrikou. Zatímco Německo má, jak si učinám, poněkud jinou historii, a Francie s Británií také. Posluchači jistě vědí, co mám na mysli. To všechno jde proti naší suverenitě, snaží se nás to ochočit naprosto cizím a nám nepřátelském a nebezpečném zájmu. A popravdě řečeno i pro síly, které prosazují sociální pokrok, je to překážka, která dál komplikuje jejich práci, čili to jsou dvě velká negativa a já chci věřit, že ty příznivé trendy napříč Evropou, až třeba po Rakousko dnešní a další, nakonec dokáží nastavit ony agresivně komunistické politice takovou hráz, že jí nezbyde, než aby hodila zpátečku. Tak a teď se dostáváme ke SMS-kám, jich tady hodně. Dobrý večer, omlouvám se za otázku ne tak úplně související s tématem, ale dnes mě to úplně nadzvedlo. Několikrát za den na mě totiž vyskočila nová podlezavá reklama Člověka v tísni. Navštěvuji jednu z největších knihoven u nás a tam má bohužel tato organizace vlastní nástěnku a letáky na čestném místě. Viděli jste tuto reklamu také a co na to říkáte? Děkuji, Veronika. Tak... Já vím, tak pane Skálo, co k tomu řeknete vy? Já to nevím, já jsem tu reklamu neviděl. Poprosím paní či slečnu Veroniku, aby poslala vám tu reklamu, a vy budete tak laskavá, pošlete i mě. Ano. Já se přiznám, že netuším, co konkrétně se má na mysli, nicméně role člověka v tísni je notoricky známa, tváří se jako nezávislá nezisková organizace, ve skutečnosti kombinuje dvě věci. Ta jedna nesporně asi určitý užitek přináší v zemích postižených humanitárními pohromami. To nechci nějak hodnotit a nechci generálně zpochybňovat, že tam ti lidé vykonávají užitečné věci. Nicméně politicky se angažuje v zájmu toho, čemu se ve zkratce říká strana války, strana konfrontace, napomáhá tomu, co naší zemi prostě škodí. Proto já opakovaně jsem názoru, že bychom se měli v České republice zachovat podobně jako ve Spojených státech, Rusku a jiných zemích, kde podobné struktury financované prapodivnými rádoby filantropy ze zahraničí a strkající rypák do politiky by měly být odstřiženy od státních dotací a měly by podléhat velmi přísné registraci a kontrole svých finančních a jiných prostě operací. To se bohužel zatím neděje. Snažím se, aby naši poslanci znásobili svoje úsilí tímto směrem a
dokázali nějakým způsobem protáhnout poslaneckou sněmovnu zákon, který by podobné meze tomu všemu nastavil. Jenom dodám, celý stísně samozřejmě financován také penězi George Soroše. Tak, další otázka. Pane Skálo, domnívám se, že většina národa je přirozeně národně levicově orientovaná. A může to být právě ta rozhodující síla zastavit to šílenství, kam se řítí. Na co čekáte? Na špatný výsledek komunálek? Nejsem komunista. Ale širší levicové spektrum vás jistě neodmítne. Přinejmenším můžete udělat obrovský kus práce pro tuto zemi a národ. Děkuji, Petr, skoro Kladno. Takže... já si odkašlu a odpovím. Čteme si myšlenky. Čteme si myšlenky, cokoliv by bylo podniknuto před říjnovými volbami, bylo by okamžitě zneužito jako obětní beránek, jako falešný viník toho, co se asi ve volbách stane. To je jeden z důvodů, proč je třeba počkat podle mého soudu na to, až ty volby proběhnou, už jsou to jenom 4 týdny, a potom se ukáže, zda parlamentní levicové strany jsou schopné sebereflexe a bude možné to, o čem posluchač hovoří, začít prosazovat na jejich půdě, počínaje komunistickou stranou Čech a Moravy, anebo zda to, co v nich má nestahá za delší konec, si dokáže obhájit prostě i to, co se zřejmě ve volbách stane, zablokovat jakýkoliv pokrok směrem k tomu, o čem posluchač hovoří a v podstatě se tak vyřadit z reálného levicového politického spektra v akci a nikoli pouze nějakými slovy někde. A pokud by se tohle stalo, no a pokud by se oba ty subjekty sami takto vyřazovali z role, už definitivně z role, kterou mají plnit, tak pochopitelně, že posluchač má svatou pravdu. Změna v naší zemi, jak ve vnitřní, tak v zahraniční a bezpečnostní politice, docela zásadní změna, je v zájmu drtivé většiny a konvenuje i s narůstajícími kritickými náladami ve společnosti. Chybí tomu mluvčí, ano, posluchač má pravdu a po říjnových volbách se ukáže, jakým způsobem se tato poptávka uspokojí. Nechat ji neuspokojenou není možné. Pak by se skutečně té nespokojenosti a kritických nálad mohl zmocnit nějaký ze zahraničí nastrčený prostě figurant politický, který by sice sliboval Bůh ví co, ale ve skutečnosti by tuto kritickou náladu, tuto kritickou masu kanalizoval kamsi směrem, který by se hodil možná George Sorosovi a podobným týpkům. To my připustit nesmíme a také to nepřipustíme. Tak teď tady máme telefonát. Dobrý večer, teď už můžete hovořit. Dobrý večer, zde Pepek z Podolí, v posledních letech nazývaný také skalní skálovec. Zdravím pana Skálu, zdravím vás, pane redaktore, zdravím všechny posluchače a měl bych sem takovou krátkou otázku. Vzhledem k tomu, že pan Skála byl v Ruské federaci nedávno, jestli by mohl okomentovat to, co se tam teď nedávno odehrálo, včera jsem to sledoval na vašem pořadu, vašeho rádia u pana Pjakina, a sice ruská penzijní reforma. Už jsem ve věku, kdy mne tyto obory zajímají čím dál tím víc. Takže malinko uhýbám od tématu, nicméně budu velmi rád za odpovězení. Děkuju za velice hezký pořád, doufám, že nebude osamělou vlaštovkou, že budou další a přeji hezkou dobrou noc a utíkám poslouchat. Tak, děkujeme za zavolání. Tak děkuji panu Pepkovi, jak říká z Podolí, který, jak sám říká, patří do mého fanklubu. Upřímné díky. A pokud jde o Rusko, tak mrzí mě, že tohle je zrovna otázka, která nepatří k těm zrovna příjemným, protože Rusko, já jsem tam byl 3x letos na oslavách 75. výročí vítězství u Stalingradu, potom jsem byl na Krymu a teď jsme byli s velkou skupinou 21 lidí v Kursku u příležitosti 75. výročí vítězství této kurské bitvy, která byla, jak řada posluchačů asi ví, rozhodující v tom smyslu, že
definitivně zbavila nacistické Německo schopnosti jakékoliv další ofenzívy. Sovětská armáda převzala strategickou iniciativu už bez nejmenších mezer, abych tak řekl. A od té doby se fronta pohybovala už výlučně na západ. A my jsme tam nazbírali celou řadu příznivých dojmů, informací, údajů, možná o nich ještě budeme třeba hovořit. Pokud o tu penzijní reformu, to je téma jaksi mnohem rozporuplnější. Já jsem třeba i na Krymu viděl billboard, který říkal, byl to billboard komunistů, který říkal, že jsme proti penzijní genocidě. Vladimír Putin naštěstí proti tomu původnímu návrhu, který byl opravdu velmi drastický pro řadu lidí, vystoupil s jakýmisi pozměňujícími návrhy. Ty se týkají hlavně věku, kdy mohou do důchodu odejít ženy, protože oni byli v tom původním návrhu postaveni v podstatě naroveň mužům a měli odcházet mnohem později, o celou řadu let později do důchodu, než odcházejí dnes. Změkčili některé další parametry. Nevím, ve veřejnosti to asi má pozitivní ohlas, nicméně jen částečně. Já chápu, že ruská státní kasa má i jiné starosti a tak dále a tak dále. Nicméně ta penzijní reforma se dotýká lidí, kteří strávili desítky let prací pro svoji zemi, mnohdy zpočátku v velmi nesnadných podmínkách poválečného období rekonstrukce, kdy, jak víte, nacistická agrese sovětské území spustošila neuvěřitelným způsobem. Ti lidé často opravdu žili mimořádně skromně a velmi tvrdě pracovali a teď, kdy si mají užívat podzimu života, tak by se ocitali ve velmi hloupé situaci. Je to hloupé téma, jaksi světlým bodem vývoje to rozhodně není, nebudu to předstírat. Naše partnerská strana, komunistická strana Ruské federace, je vůči tomu návrhu velmi kritická. Chci věřit, že možná ten výsledný kompromis bude ještě sociálně přijatelnější, než tak, jak se to rýsuje dnes. Možná jsem přílišný optimista. Tak další otázka. Zdravím do studia. Co současně trápí nejvíc pana Skálu v dnešní době i pana Kapala? Díky z té jedničky, Michal z Brna. Já než dám slovo panu Skálovi, tak řeknu, mě nejvíc trápí, jakým způsobem se vede současná kampaň před komunálními volbami, protože ty kampaně se ze souboje myšlenek, postojů, názorů, tezí a řešení, tak se změnila z určitých míst, z určitých partají, se změnila na dehonestaci svých protivníků neověřenými lži a s prostotami, a to mě vadí teď v současné době nejvíc, protože to považuji za velmi, ale velmi ubohé, a teď tady jenom použiju biblického přirovnání: podle činů poznáte je, nikoliv podle slov. Tím by se měli voliči řídit. Já vás, pane kolego, zkusím doplnit dvěma poznámkami, protože máte samozřejmě pravdu v tomto směru. Obávám se, že ještě závažnější jsou ale dva momenty. První je neuvěřitelná vzdálenost mezi vývojem společenských nálad na straně jedné a schopností politické scény vyjít těmto oprávněným očekáváním a kritickým náladám vstříc. To jsou mimoběžky. A nebo křivky, které se od sebe vzdalují stále víc. To, že to je případ, co já vím, nějakého TOP 09 a Starostů a nezávislých a podobných zjevení na naší politické scéně, to je jejich problém a to mě může do jisté míry i těšit. Ale já bohužel musím konstatovat, že velmi vážně za vývojem společenských náhlad zaostávají i obě parlamentní levicové strany. To je velmi, velmi vážné selhání. No a s tím souvisí druhá věc. Dneska témata, která přicházejí na pořad, přímo vybízejí k tomu, aby se budovaly široké koalice napříč politickým spektrem ze strany všech relativně demokratických a racionálně vlastenecky protiválečně
co já vím, a mohu použít dalších pojmů orientovaných politických osobností a subjektů. A to se děje minimálně. Už jsem o tom hovořil v první části. Já třeba si dokážu představit velmi racionální diskuzi a spolupráci, chcete-li, s Václavem Klausem juniorem a s lidmi jeho ražení. Stejně tak si dokážu představit ještě mnohem produktivnější debatu s řadou činitelů Okamurova a SPD. Dokážu si představit, že bychom mohli s prominutím vyzobat racionální prvky i z řad Pirátů. Jakkoliv to na někoho možná zní teďko, někoho možná zní překvapivě. Ale Piráti, jejich vstupní téma, to znamená, že takzvané duševní vlastnictví a autorské právo nemůže být vyděračským klackem nejenom vůči Africe a chudým zemím, když to tak řeknu, ale i neprivilegované veřejnosti v Evropě a jmenovitě u nás, tak to je přeci téma, které by to sněle levicové. A kdyby se s ním vedl dialog včas a ze správných pozic, tak ti Piráti jsou také někde jinde. A bohužel tohle se nestalo. A bohužel to jedno s druhým souvisí. Jakmile levicové strany přestávají plnit svoji levicovou roli, tak samozřejmě ztrácejí svoji schopnost jaksi nabídnout konstruktivní iniciativu, která by se stala magnetem pro spolupráci se silami napříč politickým spektrem a řekl bych vybudování jakési většinové vlny racionální, demokratické, vlastenecké, protiválečné politiky. A to se bohužel daří velmi málo. Tak mám tady další dotaz. Zdravím vás ve Svobodném rádiu i vašeho hosta, pana Skálu. Zajímalo by mne, zdali KSČM opravdu věří, že sliby dané od trestně stíhaného agenta Bureše budou plněny, nebo už se doktor Zjedovár, vesnice odkud pochází, Filip dávno dohodl? Já nevěřím ani jednomu. Už dávno měl odejít z vedení, ale koryto je asi přednější než osud strany. Pan Skála měl být předsedou strany. V tomto případě bych stranu podpořil svým hlasem. Děkuji za odpověď, Pepa z Českých Budějovic. Mnohokrát děkuji za tento projev sympatií. Na to nevyzní neskromně. Řeknuli, že není ojedinělý, že podobných ohlasů dostávám řadu. Já jsem ve velmi hloupé situaci, právě protože se mě to týká osobně. Já si myslím, že co vykoná Andrej Babiš je jeho věc. On hraje svoji nějakou roli, svoji hru. Má šanci posunout českou politiku přece jenom do poněkud příznivější roviny, než tomu bylo za vlády, co já vím, ODS a TOP 09, tím spíš a lidovců a tak dále. Ale tu roli bude hrát v té míře, nebo i v té míře, výrazně v té míře, v níž bude tlačen doleva radikální, racionální, kvalifikovanou prostě opozicí. No a to se neděje, protože skutečně veřejnost to sleduje, tak jestli je nejdůležitější, kdo bude v nějaké dozorčí radě a v podobných postech, jestli se nám ocitají jména, o nich ani komunisté nic nevědí, tak to pochopitelně budí dojem, že vlastně i naší straně jde spíš o koryta, než o nějaký program. A to je to, co ji ubližuje strašlivě. Na věčné časy to tak být nemůže. A teď jde o to, zda k té změně dojde ještě včas, anebo nás potká osud, který bohužel už tady o tom byla řeč, potkal naše slovenské kolegy i kolegy v některých dalších zemích. Já osobně, v míře, v níž mi to bude umožněno, vykonám vše pro to, abychom se nedostali do této nedůstojné pozice, abychom napravili vše, co se napravit má a začali plnit roli, která straně našeho typu přísluší. Samozřejmě nezávisí to jenom na mě, já to mohu takhle povídat, nemám-li v ruce moc nad žádnou moc nad rozhodování o politice své vlastní strany, no tak jak si to doufám nikdo nevnímá jako alibistické povídání, tak to prostě objektivně je. Uvidíme, co se stane po těchto volbách. Další SMS-ka, vážený pane Vladimíre a pane Skálo. Pokud budete mít ve straně Filipa a Dolejše, tak vaše preference neporostou. K migrační krizi jste byli laxní. Tehdy, jak ta krize začala, mám až dodnes, pokud jsem
pokud si sem ty muslimy a černochy nevezmeme, EU s námi zatočí. Doufala jsem, že komunisté povstanou a oni mlčí. Proč? Ptá se paní Marie. Já jenom, paní Marie, já nejsem v žádné straně, nikdy jsem v KSČ a ani v KSČM nebyl, takže to je spíš otázka na pana Skálu, takže já jsem, znovu opakuji, v KSČM a v KSČ nikdy nebyl. Takže, pane Skálo, co k tomu dotazu? Já už jsem komunistou pomalu 50 let, takže se k tomu hlásím. No, já jsem vůči migrační krizi zaujímal stanovisko velmi odlišné od stanoviska Jiřího Dolejše, některých dalších ze svých kolegů, a v mnohem velmi odlišné i od postojů Vojtěcha Filipa. Od samého počátku říkám, že my nesmíme hrát roli užitečných idiotů. Že si my nesmíme nechat vnutit falešné rozcestí, kde je navybranou pouze ze dvou velmi špatných možností. Ta první možnost je, že já nevím, co, postřílíme všechny, tak to samozřejmě není možné. Ti lidé jsou také lidmi a ne nějakým inventářem nebo zvířaty. Ale také nemůžeme být pouhými, pouhou stafáží, pouhým komparzem té šílené politiky Angely Merkelové a dalších. A ještě si to zdůvodňovat tím, že vlastně jsme internacionalisti, jak z toho plyne, že tedy každý může se tady uvelebit, nic nedělat a brát sociální dávky, případně si postavit mešitu a vytvořit si nějakou dlouhou zónu a tak dále. Ale že já jsem dokonce zavedl pojem, který zatím se moc neuchytil, ale nabízím jeho vašeho vysílání. Já jsem zavedl pojem parazitní migrace. Parazitní migrace. Tedy nikoli úprk před válkou, nikoli to, co třeba u nás předvádějí vietnamští spoluobčané. Už jste někdy viděl Vietnamce stát na úřadu práce, já tedy nikdy ani jednoho. Ti lidé jsou neobyčejně pracovití, dokázali se zžít s naším prostředím, pocházejí z úplně jiné kultury, nikomu to nevnucují, pracují podstatně víc než kdokoliv prostě, no, než většina Čechů a přinášejí naší zemi svého druhu prostě užitek. To není parazitní migrace, to je produktivní migrace. Ale parazitní migraci nikdy podporovat nemůžeme a klíčové je, řekl bych, zrušit záminku té migrace. Příčinu i záminku v jednom. To znamená brutální války, které vyplenily celou řadu zemí v okolí Evropy a dali jaksi záminku všem, kdo se sem stěhují, přičemž, říkám to znovu, velká většina z nich nejsou uprchlíci a nejsou to oběti té války v pravém slova smyslu. Ti, kdo opravdu nejvíc trpí následkem těch válek, ti nemají peníze na uplácení nějakých převaděčů a gangů a tak dále. Ti prostě zůstávají doma a čím víc těch mladých kluků skončí někde v Evropě, tím ty země budou slabší, tím víc tam ty jejich ruce prostě na práci budou chybět a tak dále. My musíme chtít zásadní řešení v zemích, odkud ta migrace proudí. To znamená reparace za agresivní války, na to je v mezinárodním právu jasná, jsou jasné paragrafy, a investice do rozvoje těchto zemí. A nemá je platit nikdo z posluchačů, pokud to neposlouchá nějaký oligarcha, což nepředpokládám, do vašeho rádia, ani vy, pane kolego, ani já, protože my jsme ty války nevyvolali, my jsme z nich nic neměli, my jsme akorát přišli o nějaké peníze všichni kolektivně, protože se jich tak či onak účastní i česká armáda, čímž přivolává možný bumerang pomsty prostě i na naše území. Ty války, z těch měl někdo zcela konkrétní profit. Korporace a lidé, kteří z nich měli profit, mají ulity v daňových rájích 10 tisíce miliard dolarů a euro. A je třeba vyvinout tlak na to, aby reparace za své válečné zločiny zaplatili a aby se zasloužili ze svých účtů a nikoli z našich kolektivních o takový rozvoj zemí v okolí Evropy, který v podstatě vezme vítr z plachet všem, kdo říkají, že se třeba masově stěhovat do Evropy a usídlit se tady a tak dále. To je moje stanovisko, já říkám od samého počátku. Někteří se na mě mračili, že to je nějaké příliš dogmatické a nereálné a tak dále. Ne, jen to je reálné. To, co provádí Evropská unie Angela Merkelová, to je naprosto iluzorní a povede to, pokud to budou pokračovat, neobyčejně nebezpečným následkům. Je to tak, já se obávám, že by to, pokud by se to nezastavilo,
takže by to vedlo k tomu, že by skončila evropská civilizace jako taková. Tak vemu další dotaz. Dobrý večer. Generál Pavel zapomněl říct, že Rusko je nebezpečné hlavně tím, že Slovanům otvírá oči, píše Ivana a dodává. Všimli jste si, pánové, že vždy, když někde zabíjí migrant, hned média netají, že to byl Afgánec. O jiných útočnících dlouho původ tají, snad aby obhájili přítomnost NATO v Afganistánu, ptá se Ivana. No, to je zase pozvánka do... Dalo by se o tom povídat hrozně dlouho. Tak zaprvé, všimněte si toho rozdílu v jazyce. Když byl zákeřně zavražděn atentátem, který poškodil jiné lidi, Alexander Zacharčenko, lídr doněckých domobranců a vlastenců, tak Česká televize o tom referovala způsobem, kdy například jedna zpráva říkala, že Alexander Zacharčenko zahynul při výbuchu. To je jako kdyby někdo řekl o atentátu na Johna Fitzgeralda Kennedyho, že John Fitzgerald Kennedy zahynul při výstřelu. Jo, asi tak prostě. To už je neuvěřitelný, jak, nakolik se snaží lidem zabránit pochopení toho, oč kráčí. A jinak pokud jde o jaksi toho, kdo kde válčí a tak dále, tak zvlášť frapantní je situace nyní v Sýrii, kde oni úspěšné operace syrské armády za podpory ruského letectva vytvářejí pytle, v nich zůstávají obklíčeni nejenom nějací fanatici islámští, ale stovky a stovky roztodivných instruktorů, jejich pravé pasy jsou americké, britské, izraelské a podobně. A kompromis, který potom bývá dosažen, spočívá v tom, že je vytvořen jakýsi koridor, kterým tito lidé mohou odejít, aby nebyli načapáni inflagranty, případně aby nepřišli o život. A to je mimochodem v pozadí i dnešních velkých výkřiků ze Spojených států, že syrská armáda a Rusko nesmí zautočit na Idlib, kde je podobných instruktorů a jiných dárečků, nikoli pouze z nějakých ze Saudské Arábie, ale i z těch ze zemí, které se tváří jako vitrína liberální demokracie, spousta. Takže a co mě na tom těší, je, že se Vladimíru Putinovi a Sergeji Lavrovovi daří prolamovat někdejší, řekl bych, kluní z kolem jejich politiky i vůči zemím, jako je Turecko a Izrael. Všimněte si, že to řešení syrské krize v vojenské fáze v závěru možná staví poměrně širokou frontu zemí, včetně Turecka, Izraele, Iránu a tak dále, proti tomu, oč se zuby Spojené státy. A to je pro mě zpráva velmi příznivá. Jinak posluchačka má svatou pravdu. Dvojí metr se uplatňuje naprosto nehorázným způsobem. Rusko považuje za agresora jenom člověk, který opravdu buď zešílel, anebo ho za to prostě někdo platí. Tak. Další. Dobrý večer. Jen malá poznámka. Blížící se finanční krize souvisí s budoucím útokem USA na Sýrii a Rusko. USA chce vyvolat třetí světovou válku. Zadlužení USA je přes 20 bilionů dolarů. Tím se přestane řešit zadlužení USA, jelikož, jak víme, USA se ze zadlužení dostane jedině a jak nám milost napovídá, světovou válkou. Již bylo varováno nastávající finanční krizí, tak doufejme, že Amici dostanou rozum. Zbraně ve čtvrté světové válce by byly kameny, píše Helena. Ale než se k tomu vyjádříme, pane Skálo, já vemu telefon, ano? Tak, dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, ještě jednou, Pepek z Podolí. Mě odpověď pana Skály inspirovala k tomuto krátkému dotazu. Vražda pana Zacharčenka. Je zde nějaké nebezpečí, ohrožení celistvosti politického směřování doněcké a luganské oblasti? Děkuji za odpověď. Je-li tam dostatek silných osobností, kteří jsou schopni pokračovat? Děkuji za odpověď a utíkám poslouchat a přeju dobrou noc. Dobrou noc. Tak. Alexander Zacharčenko byl člověkem výrazného charismatu. On
velmi často dokonce neváhal jít do přední linie domobrany se samopalem v ruce. To se u činitelů situálních jako on nestává tak často. To je nakonec ta vražda v sále, kde byli jiní lidé, bomba nastražená velice, velice jaksi, zákeřně a tak dále. Nepadl tedy na frontě, ale padl tam. Já nejsem až takový znalec všech personálí Doněcké lidové republiky. Chci věřit, že to nemůže stát a padat s jedním člověkem, že tam jsou prostě jiní. A ve finále je rozhodující, jaká je vůle lidí, kteří tam žijí. Kdyby považovali politické a vojenské sebeobranné struktury, ozbrojené, abych tak řekl, struktury Doněcké lidové republiky za sobě cosi cizího, tak přeci už tam dávno ta ukrajinská armáda by to vyčistila a vyčistila v uvozovkách a zmocnila by se toho území a tak dále. To se očividně nestalo. Spatřovat v tom výlučně ruskou pomoc je samozřejmě směšné, protože v každém takovém střetu je rozhodující psychologický subjektivní faktor a žádná vojenská technika nic to nemohou naplno nahradit. Já přeji Doněcké lidové republice, aby se udržela, aby ta válka skončila co možná brzy. Ukrajina se potácí vysloveně nad propastí a jak dlouho to může vydržet, nevím. A vůbec nevím, kdo nakonec zaplatí účet za tu děsivou devastaci ukrajinské ekonomiky. A pokud ne, takže tolik asi. A teď možná k té otázce, kterou předtím jste četl, pane kolego. To v podstatě otázka. Já si ji pamatuju víceméně. Jestli je další světová válka nevyhnutelným důsledkem děsivého zadlužení Spojených států. Samozřejmě fatální to není. Je to jedna z velmi nebezpečných variant. Jakousi samotíží toho všeho, by to k tomu mohlo i někdy přivést. Do toho vstupují faktory, jako je narůstající stupeň automatizace řady zbraňových systémů, kdy experti jako Oskar Krejčí upozorňují, že někdy by mohlo i bych samopohybem toho, co už je mimo, v podstatě mimo kontrolu lidskou, přivést k tragédiím, které ani si nechci představovat. Ale já jsem z druhé strany optimista i po té, co jsem hovořil, přiznám se, když jsem byl teď v Rusku s některými experty, hodně vysoko postavenými, které znám nějak z minulosti, z jiných souvislostí. Oni mě ujišťovali, že si nemyslí, že... Tak oni říkali, sankce, nadávky, provokace, to všechno zřejmě ještě potrvá nějaký čas. Ale na můj přímou otázku, zda se neobávají vysloveného střetu vojenského větších rozměrů mezi třeba Spojenými státy a Ruskou federací, tak mě uklidňovali a říkali, že si to nemyslí, že stav ozbrojených sil západních zemí, zejména evropských tedy, ale do značné míry Spojených států, a tedy připravenost účastnit se nějakého velkého masakru a pokládat život za zemi, která jim sama Bůh jak nepřeje, a z veterány zachází potom velmi, velmi blbě, tak oni si nemyslí, že prostě tohle hrozí. Druhá věc je, co se s těmi dluhy stane. Amerika má jednu velkou výhodu, že může neustále si tisknout dolary. Ono to není tisk bankový, jsou to elektronické peníze. Zatím se jí to daří. Nicméně do nekonečna to také možné není. Ten dluh musím malinko pomoci ještě rozšířit obzor posluchače. Ten dluh je nepoměrně větší a podle některých, když se sečtou všechny jeho položky, to znamená nejenom federální dluh, ale i dluhy všech amerických států, k tomu dluhy právnických osob a dluhy fyzických osob, tak podle některých kalkulací je ten celkový dluh mnohem větší, než je roční produkt celé planety. Což je něco naprosto nepředstavitelného u kterékoliv jiné země. Radovat se z toho, že americká ekonomika by zkrachovala, by bylo krátkozraké, protože by to mělo lavinovitý dopad na celou světovou ekonomiku. Jak toto dilema bude vyřešeno, je ve hvězdách a už před nějakými
před 12-14 lety významný francouzský sociolog a demograf Emmanuel Todd napsal knihu, kde předvídá, že až by Spojené státy přišly o možnost diktovat dolar světu a diktovat svoji ekonomickou vůli světu, tak to srazí životní úroveň Američanů v průměru nějakých 30-40%. Nedovedu si ani představit, jaké sociální a politické následky by to v americké společnosti, která je velmi sociálně rozkastovaná, mělo. Není si to snad nepřejme, ale jaké z toho najít východisko, které by se jakž tak vyhnulo podobným pohromám, to je hádanka, na kterou zatím odpověď nikdo nedal. Tak teď mu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer přeju, tady Viktor Kamioňák. Já zdravím pane Kapal. Já vás taky. A vašeho hosta. Na Skálu. Musím se přiznat, že pan Skála je pro mě příjemným překvapením. Já jsem totiž celkem dost jako bojoval proti komunistické straně kdysi dávno, vlastně v roce 89. A jak jsem poznal pana Skálu u vás vysílání, tak mě přesvědčil, že vlastně existují i vlastně lidi v komunistické straně celkem rozumní. A je mi velmi líto normálně, že ten návrh to dopadlo ohledně voleb a ohledně toho, že vlastně se nedostali dál a že vlastně pana Skálu odstranili vlastně z postu místo předsedy strany. Protože si myslím, že má velice, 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 velice rozumné názory, až musím říct, že jsem nečekal, že se takový člověk vyskytne ve nějakých vedoucích postaveních, co předsedy třeba, nebo něco takového v straně, kterou jsem jako moc rád neměl. Já jsem kdysi taky vlastně bojoval ještě za 50 let, takže jsem taky stál na městích a všechno a pak jsem změnil kvůli pana Skály celkem názor, jako jo. Takže je mi to líto. Žádnou otázku nemám, jenom jsem akorát zavolal, bo tady stojím vítání horku a poslouchám vás vlastně každý den. Tak jsem akorát zavolal, že ho vlastně, že mu fandím a přeju, ať se dostane zpátky do nějakých pozic a zkusí změnit vlastně tu levicovou stranu a aby tam byli jiní lidi než pan Filip, no. To je tak asi všechno, přeju všechno nejúplně a Děkujem. Naschledanou a poslouchejte v rádiu. Odpověď. Já mnohokrát děkuji, je to velmi osobní, potěší to, dobí to baterky, moc krát děkuju. A chci ujistit tazatele, že přesně to je mým a nic jiného je mým motivem. Já konec konců mám už svoje roky, že bych snil o nějaké kariéře na 10 let dopředu, vylučuje už můj věk a nemohu se prostě dívat na to, jak strana, jejíž lidé cedili krev v nejtěžších dramatech našich dějin, neváhali bojovat za zájmy většiny, za zájmy těch, komu poměry nepřáli, tak, jak to dokázali, že tato strana se nakonec stane vysmívaným otloukánkem a něčím úplně jiným, než od ní lidé očekávají. Zkusíme ještě vykonat vše pro to, abychom to napravili. Chci to slíbit i tazateli. Děkuji moc za otázku. Velice krátká otázka. Pane Skálo, ČT2 uvedla film Bolení. Viděl jste ho? Ukrajina se proti tomu filmu bouřila, píše Ivana. Tak to je historie, která je nesporná a ten film ji připomíná, je docela frapantní, že se tím dostávají do konfliktu dva režimy, které k nímž já ani k jednomu nemám uchví jaké sympatie, k tomu ukrajinskému už vůbec ne, a dnešní vládnoucí polské pravici s výjimkou některých jejich tak bych legitimních nároků vůči Evropské unii, tak samozřejmě mám taky velký problém. Ale tak už to bývá, že tyto síly mají ve svém rodokmenu naprosto nepřijatelné věci a ty nepřijatelné věci se někdy odehrály mezi nimi v konfliktu. A teď je to staví do mimořádně hloupé situace. Přiznám se, že cítím jistou satisfakci, když ten konflikt sleduji. Tak já si myslím, že dáme poslední otázku. Píše Petr Skladna. Proč tak rychle zapadla otázka verze zákona FARA pro Českou republiku? Kvůli neschodám v KSČM a cíleným útokům na SPD?
No, my jsme o tom už dneska hovořili. Ano, ano. Já nechápu, proč neleží na stole už dávno zákon, který by prošel oponenturou veřejného mínění, získal by si většinovou podporu, o tom jsem si naprosto jist, a na odpůrce tohoto řešení v parlamentu by prostě vyvinul náležitý tlak a přiměl by parlament k tomu, aby takový zákon prostě přijal. Chodí se kolem toho jako kolem horké kaše a bohužel z levicových lavic v poslanecké sněmovně zní argumenty, například od některých mužů, o nich tady byla řeč, nechci jmenovat znovu, jakože to nejde, protože konec konců je tady i malá struktura nadace rozdíl Luxemburgové z Německa, což je levicová struktura, a že by vlastně tato nadace také tím byla postižena. To je nehorázný nesmysl. Nadace rozdíl Luxemburgové tady nevyvíjí žádný politický lobbying. Nadace rozdíl Luxemburgové tady pořádá nějaké tu a tam seminář, víceméně vzdělávací, a vydá tu a tam nějakou velmi zdvořile sepsanou brožurku či publikaci, které nijak nevstupují do politiky přímo, nehecují lidi někam na náměstí a nic podobného nedělají. Pro nadaci Rozy Luxemburgové její filiálku v Praze by bylo mimořádně jednoduché, kdyby prostě položila na stůl to, co dělá, kolik má peněz, za co je dostává a tak dále. A sabotovat přijetí zákona, který by byl jakousi dobou amerického para pod takto trapnou argumentací, je prostě ubost. Já si to myslím taky a já mám taky dojem, že návrh ekvivalentu zákona Fara, pokud já vím, tak podobný zákon má i Ruská federace a Izrael, tak se domnívám, že se na tom stole ještě objeví. Takže pane bývalý místopředsedo Skálo, já vám děkuju za váš čas. Děkuju, že jste tady otevřeně hovořil o některých problémech. Těším se, že se s vámi uvidím osobně 22. září v Litoměřicích. Ano. A my z toho semináře budeme dělat, vážení posluchači, od 9 hodin ráno už budeme dělat přímý přenos, protože tam kromě pana doktora Skály budou další skvělí lidé, skvělí řečníci. Většinou jsou to naši hosté, takže od toho budeme dělat. Takže ještě jednou, pane Skálo, díky moc. A jak to říkali posluchači, jakmile budou známy výsledky komunálních a senátních voleb, tedy do třetiny senátu, tak si dovolím opět zavolat a domluvíme se na dalším pořadu. Co vy na to říkáte? Velice rád a jsem rád, jenom krátce nebudu zdržovat. Jsem moc rád, že jste připomněl i litoměřický odborný seminář, který se koná už tuší po čtvrté. Ano. Vy jste tam posledně byl také. Já jsem nemohl, tak jsem tam poslal aspoň zvukový záznam. Ano, ano, ano. Opět je velmi reprezentativní složení panelistů. Jsem hrdý, že mohu mezi takovými lidmi vystupovat. Shodou okolností jsem potkal v pátek cestou na jednu akci do Prostějova europoslance, lídra za sociální demokracii a velmi kvalifikovaného a moudrého muže Honzu Kellera, profesora. S hrůzou jsem zjistil, že tam není, tak jsem se pokoušel ještě, aby se tam nějak dostal. To bylo nějaké hloupé nedorozumění. Plácli jsme si, že příště tam určitě nesmí chybět, protože i on bude nepochybně myšlenkový šarm. A moc se těším na to, že se tam uvidíme a že i posluchači vašeho rozhlasu budou moci být přímými účastníky této diskuze. Děkuji moc vám i posluchačům. Dobrou noc. Takže, vážení posluchači, to byl bývalý místopředseda Josef Skála, místopředseda KSČM, a mě velmi těší, že vás jeho názory zaujaly, protože mě zajímají velmi taky. Teď se s vámi loučím a pustíme si písničku od Pavla Bobka a já předám vysílání dalšímu studiu.
Mám takový dojem, že tam budou dávat zase zprávičky Terezy Spencerové, studio Kladno, ale nejsem si tím jistý, takže vyškejte. A potom vám přeji krásnou dobrou noc. Zítra od 19 hodin bude hostem studia Beta Svobodného rádia kandidát do Senátu za SPD, pan Ladislav Jakl. Takže si udělejte čas. Dobrou noc.